Takže. Po dlouhatánském utrpení musím si udělat proslov, je tady 160 lidí. Musím to po dvou dnech naprostého utrpení na eventovém publiku, kdy ta hra byla fakt naprosto unplayable. Naprosto unplayable. Tak jsem za hlavní díky teda patří panu Firstovi. Já ti ještě jednou oficiálně převelice děkuji za tvé služby četaře. Děkuji ti, že jsem díky tobě měl tuto jedinečnou unikátní příležitost získat 50 TP a jdem se s ním dát oba první bitvu. Stejný kamo, stejný tank. Ještě můžem dodržovat stejný počet bitev. Já to ne. Tak. Tak, teď nás to tak půl hodiny nemačne no, a bude mi malováno. Nové spotřebáky tak. Pro Poláky? No, mají jo, tam... já jsem koukal, ty úplně mega popiči, no. Sejra a skořicová rolka, no. Ne, pro Tech 3 potom. Jo, takhle. Počkej, cože? Nový spotřebáky, jakože... No, oni budou, ono bude nějaký přeplňování a... Ještě, tyjo, co to bylo? Že to bude dávat... Kámo? Že to bude dávat alf... Ne, max roll, něco takovýho? Off topic. To je 57 v PBR, ML 1951 v PBR a nějaká fucking trojka v PBR. OK. Favorky, gear oil, improved gunpowder, co? Tak ten shells, to bude zvyšovat alfu. OK, tak tohle je content. A co bude zvyšovat alfu? Yes. Tak tohle je content na další video chat. No, budeme tady mít jako hodně o čem točit, hodně o čem točit. Agi nic? To s Agim jsem dal 3. Agimu samozřejmě děkuju za ty 3. A s Firstem jsem dal těch zbylých 15. 17, nebo kolik jich potřeba. 18. Jsem měl zkusit tu waffle. Já budu hrát růžek, problém je, že tady bude hrát to NMFTPčko. Mhm, ne. Kdybych si vyzkoušel hned první ránu, ano. 674. Děkujeme. Jako, neprobím se navzájem nově, že no? Tady nemá cenu být. Komu jako VGčko, co bude teď jako do budoucna, tak to bude úplně mega. Jako mega se na to těším. A já, proč moje Hčko dalo 510 jenom? To je fér. A teď už nemusím hantit killy, dobrý, teď už budu hantit damage jako normální člověk. Dostala si s ním hodně motor, ammo a řidiča. Tak při nejhorším tam dám místo malýho žrádla ochranu sadu. Ammo motor, takže to chceš zvýšit HPčka palivovky. Teda, cože? Hodně ammo, takže ne palivovky. Ammo reku. Tady, že to 50 DB nemá armor zepředu, ale má docela. Říkám nic. Ok, wafle bez vložky. Mhm. Jak si už damage, no. Na mě jede Čecháček. Jedu ti pomoct. To nejsem jistý, jestli to je úplně zavčasno. No, tyhle, tak to nevím, jestli ti tam stínu jako dojezd pomoct. Prdele. Ale tak proč jsem tady zase sám? Mě nebaví tohle. Dopnu. Piče. No jo no. Nevždycky se první hra povede. Ale tohle to byla fakt bída. Prostě takzvaný kde tým. Amo, ujížděj brácho, ujížděj. Ale ty máš reálně větší maximálku než on. Jeď bráško. Bum. Ten tak jako chiméra na desíce, víceméně jo no. Je to podobné. Má ten tank, ty vole. Je. Pěkně no. Budou lehký M-ka. Tak 1300 base, bude stačit. Na dolech u kopce mega kareluješ, jak máš tu depresi a tvrdou, ještě pravda no. Plus seš rychlej, takže. A seš rychlej, takže tam budeš reálně no. Jako brzo no.
GN bazukáři. Tady mám chodit do kejvek nahoru normálně. Why not? Tak. Co vzhledově, líbí se ti? Mně se mega líbí. Jako je to něco nového. Je rozpláslej takže... hrozně takový. To jak bych to... No. Ani nevím jako k čemu to mám přirovnat. Prostě. Ten pedál, mačkám ho tady levou nohou. Pedál na RNG nebo je? Mně se strašně líbí ten kulomet vzadu. Jak to má prostě takovou... Jak to trčí. Já nevím, je to... Taková tryska prostě. Motoru, nebo já nevím, k čemu to mám přirovnat. Z takovýho prostě. Okej. Wafle. To asi nebude mít jako dobrý. Wafle má vložku, jako... Čet, tady fakt, pokud tenhle ten tank postavíte na, jako fakt jako do haldownu, tak se fakt skoro neprobit. A má to CRK, nemá to jít, což je super. A ten gun handling a lítají tomu rychle náboje, okej. Tenhle ten tank je... Už po první bitvě a pár vteřinách druhé bitvy. Můžu říct, že tohle tank je strašně dobrý. To je stovka. Tyva, a oni jsem jako... A ta přesnost toho dělá? My jsme tady sami. Pěkně, no. Cože, tohle byl docela dobrý. Ty většinou, jak mi dá za litr. Bafu dobrý. Na ránu? No, zapálil mě. Nech si sem nabít. A jako my tu můžeme je udržet já, jako dlouho já si to reálně. Já musím dát na hull down, na ten tank. Jo, pane. Stovka jde probíjet CRK má v pohodě dvě, že? Má pěknou pene, má to asi 340 pene nebo kolik. Na CRK, což je úplně skvělý, jako má to strašně silný golde. Zkusím zabít tu wafli, no. Mě bounce, já jsem full HP furt. Zabít tu wafli by bylo úplně no, úžasný. Vystřelená, no ale tak tohle, tohle se mi úplně nelíbí. Já jsem misnul tady, tu ránu. Já jsem jí netrefil, tu wafli. Conqueror na ránu, nice, estovka mě píkuje. Nice. To není jako je problém. Veka kade. O, jsem co? Tu wafli zase misnul. To bounce, já už mám asi 2700 nabouncováno. Mě pojebalo dělo, ale hrozným způsobem teď. Za kolik goldů ho můžeš prodat za 5k? Ten tým? No mě je špatně regulérně. Tohle bylo... Jako reálně, my jsme měli... Ale když jsme tam drželi, když jsme je tam drželi 3 minuty. 3 minuty jsme tam drželi 5 tanků, prostě. Tvoje, reálně se mi nechce hrát nic jinýho. Teď moc. No já mohu na ten, jako, asi počkat. Já taky počkám asi. Můžeme se tady mezi tím pokochat. Jak je náš tým opět, jako, opravdu nádherný kapa. A mohl bych resetnout damage mod, mezi tím aspoň. Ale tady tu bitvu nebudem počítat. Ah. Tak. Jako to TPčko je mega dobrý. Mega je, dobrý. Je. Jako nejlepší devítko havena, no. Gratuluji, já se to pokouším po večerech na kolejích, pěkně. Přeju hodně štěstí, já jsem se teda upřímně jako fakt natrápil tady v tomhletom eventu. A docela ne. Že já docela ne. Mám spoustu videí, kde vede dneska na Loizu. To bylo docela, jako dneska to bylo docela jako na hovno. Ale včera jsme to docela zandavali. Jako i ne? Teďka jsme to dotáhli docela, jakože to netrvalo už tako, tak strašně dlouho. Ale včera se dařilo fakt pěkně. No. Můžu už umřít? Jako chápu, že se to, ale... Oni si chcou pořádně zahrát. No jasně, ale já si chcete taky zahrát.
Může bych, by mi vůbec nevadilo, kdyby třeba omylem umřel nebo tak. Hele, fakt jde, teďka to už bude rychlý. Cize. Pojď za sebou opatník, prostě borec. Klan Bicák, by the way. Ta enemy je IS4. Pojď Bicák. A sesterský klan je Tricák. Let's go garáž. Co jsme hrali v četě? Bromvely, Drákule, osmičkový Progeta. Hodně jsme to hrali. Tak, třetí bitva. Uf, teďka to už bude carry jako zatím. Ještě ta bitva předtím ta taky nebyla úplně že slavná. Takže teďka to chce nějaký pořádný carry vám tady předvíst s tím tankusem. Tak vypadá strašně pěkně. Moc můžete prosím tohoto chatu zbavit Josefa Billy. Fak, asi to už je moc. Děkuju, modrej. Co 10 minut? On má podle mě si našel nějaký náhodný generátor otázek na netu a co 5 minut, tak jsem prostě nějakou pošla. Akorát, že to už má třeba 5 dní, takhle každý den, každý stream. Já na mě chybí na něj kousíček deprese. Co to budem volat toho objekt, ale ten objekt jako, no. Ta přesnost, ale. Neviděl, no. Ta přesnost. OK. No, objekt je tamhle, na kolejích. Jo, je tamhle, já jsem dostal, ale. Kempí tam něco za 400. Kamu, bacha, bacha, osmička. Osmice. Chce damage, ten no, prostě. Dovolil docela dost, musím nestihl nabíjet. Co se kamel osmičku teda? Počkej, joch, bacha. Joch. Má dvou ranku. Mhm. Nice. Jak prostě ne? Fokusujou, osmice, ne? Osmice dole. Yes. Na tracku. Hezký track. Musím se haldaunit na tu 268, jinak mi dá ráno to, což nechci. Vmysnul. Tady nějak. Týpek umřel. Nádhera. Nemám teda damage, ale... Vydá, že asi už teďka. Můžu dopnout. Tak, proč je to? Tak, ale fakt to dělo, ta přesnost, to je úplně skvělý. Ale tady hoř. Je joch ještě. Máš hápka? Mám. Couvá to jo. Pomalu, couvá to 15, jenom kdyby to couvá 20, bylo by to úplně skvělý. Vážně to udělal, ne? No teď mi dal jednu, podle mě. Nevím, jak ho zakoukat. Prdele. Já ti budu to, krejt. Daj mu. To bylo nice. Hodně slabý hečko za 506. Jo, tohle to byla lepší bitva. Dobrý, tak jo, hele. Hele, tři bitvy, zatím, jo, okej, okay, prostě první dvě bitvy se nepovedly, ale už teďka během prvních pár bitev jsem schopný říct, že tohle to je opravdu asi pravděpodobně nejlepší devítková heavyna aktuálně ve hře. Troufám si říct, že je lepší než káčko, to z jednoduchého důvodu, jste o dost pohyblivější. A káčko je dobře pohyblivý, ale ta pohyblivost. Jakože oba ty tanky jsou skvělý, akorát, že káčko nemá prostě tu red armor, tohle postavíte do haldownu. A v podstatě máte takřka neprobitelnou turetu. Takže tak, já budu teďka v následujících dnech tenhle ten tank hrát ještě jako víc, to znamená, že můžete určitě snad nějak soon čekat nějaký komentovaný replaye, doufám, že se povedou nějaký carry bitvy, takže na to určitě stay tuned. Jo, já si myslím, že jako za málo práce, to znamená prostě bratry ve zbraní, ten event je úplně primitivní, tak jako hodně muziky, takže myslím si, že ten event měl být jako mnohem náročnější, protože ten tank bude mít úplně každej, což si nemyslím, že úplně správně, ale tak to asi VGčko nějak zamýšlel, no. Takže tolik k 50 TPčku, takhle první dojme.